Dobrý den, děkuji za pozvání a také děkuji za předešlou prezentaci, krásnou prezentaci. Já jsem byla pozvaná, abych něco řekla k zapojování dětí a mládeže do rozhodování a do plánování našich měst, tak možná začnu vlastně kdo jsem a co dělám. Jak by už bylo řečeno, já působím v organizaci, neziskové organizaci Město přátelské k dětem a my jsme takové sdružení architektů, krajinných architektů, sociologů, pedagogů a v našich projektech, které se hlavně věnují tomu městskému plánování nebo komunitnímu plánování, ale také pořádáme osvětové a vzdělávací akce, tak se vlastně snažíme zkvalitňovat život pro děti a mládež ve městech, ale i celým rodinám a celé komunitě. Do všech našich projektů zapojujeme právě děti a mládež a věříme, že děti jsou jako takový ukazatel, že když se nám podaří vybudovat úspěšné město pro děti, které zabezpečí vlastně potřeby těch nejzranitelnějších skupin, tak budeme mít úspěšné město pro všechny ostatní sociální skupiny ve městě. Jako vlastně, když vidíme pstruhy v řece, tak víme, že ta řeka je zdravá, že ta voda je kvalitní. Tak taky tak, když vidíme děti a mládež pobíhající po ulicích, po náměstích, tak to značí, že to město je zdravé. Koho by zajímalo víc o děti ve městě, tak určitě se podívejte na stránky architektury dětem, kde jsou záznamy třech ročníků konferencí, které pořádáme a také působím na fakultě architektury, kde se převážně věnují městskému udržitelnému plánování a právě participaci. A protože dnešní konference se věnuje udržitelnému životu a komunitám ve městě, tak bych možná začala tím, že my architekti věříme, že architektura nejenom stvárňuje to vystavěné prostředí, to fyzické prostředí našich měst, ale také se spolu podílí na vytváření i toho prostředí sociálního. A tak například kvalita toho prostředí, které nás obklopuje, umí ovlivnit i kvalitu času nebo i délku času, které v tom konkrétním prostředí trávíme. Umí ovlivnit vztahy, počet vztahů a kvalitu těch vztahů, které v tom prostředí zakládáme. A když se bavíme o mladých lidech, o dětech a mládeži, tak toto platí dvojnásob. Mladí lidi jsou jako houby. Oni ve fázi vývoje a rozvoje nasávají svoje prostředí a obzvlášť od těch malých let, kde opravdu to prostředí nasávají všemi smysly, potřebují se dotknout, potřebují ochutnat, potřebují provádět různé ptákoviny ve veřejném prostředí, aby si ho osvojili, tak vlastně i v těch dalších fázích vývoje to prostředí, ve kterém vyrůstají, ovlivňuje a ty zkušenosti zažité v tom prostředí z jejich dětství ovlivňuje jejich budoucí životní postoje a rozhodnutí. Ovlivňuje to, jaký vztah budou mít ke svému městu, ke svému domovu. A ještě, když vlastně se posuneme o stupeň vejš a když dochází k zapojení dětí a mladých lidí do navrhování, rozhodování, spoluvytváření svého prostředí, tak právě této zkušenosti ovlivňují ty naše budoucí postoje. A existuje celá řada studií, která toto dokazuje, jak vlastně i po 20 letech zkušenosti s aktivním zapojením do komunitního života města umí ovlivnit nejenom to, že o svoje prostředí lépe pečujeme, aktivně se angažujeme, ale dokonce ovlivní třeba i výběr zaměstnání, třeba právě do nějakých komunitních služeb. A je jedna studie ze Švédska, která sledovala skupinu 80 dětí, které, když byli staršího školního věku, se mohli spolu podílet na navrhování náměstí před její školou. A z toho malého městečka většina z nich odešla, šli studovat do velkého města a tak dále, ale po 20 letech byli dotazováni, bylo prokázáno, že velká většina z nich, 3/4 z nich se i vrátila do svého malého města právě proto, že procesem vlastně spoluvytváření toho svého města si získali takový vztah ke svému domovu, že ho nadále chtějí vlastně aktivně k němu přispívat. No a
Participace je dnes čím dál tím více opravdu běžnou součástí těch plánovacích procesech v plánování města. A když se bavíme o udržitelných strategiích, tak je nezbytnou součástí, to všichni víme. Ale když přesto, že vlastně ta participace v plánování má řadu výhod a opravdu se osvědčuje v praxi, tak zapojování dětí a mladých lidí vůbec není tak běžné. A ten potenciál toho, co mladá generace může přinést do toho procesu rozhodování a plánování našich měst, je velice podhodnocena. Proč tomu vlastně tak je stále? Na jedné straně je dobré si představit vlastně, jaký my máme image o dítěte, takový ten náš vnitřní obraz dítěte. A na jedné straně je to dítě, které je slabé, hrozí mu spousta nebezpečí. Jsem si vypůjčila obrázek z videohry Limbo, kde se dítě octne v neznámém světě plném nebezpečí, je mu kladena strašná spousta překážek a je potřeba ho chránit, vést ho, pomoct mu, řešit ty věci za ně. A spousta z nás, rodičů, třeba své děti, i až příliš ochraňuje, až příliš vlastně drží tu ruku. V Americe dokonce zažitý výraz helicopter parenting, čili kdy ty rodiče jako helikoptéry krouží nad svými dětmi a ve 12 letech volají, tak už si přešel tu křižovatku, už seš u školy, je všechno v pořádku, sledujeme je online pomocí aplikací, kde se nacházejí a tak dále. Otázka je, jestli ten image neovlivňuje náš celkový obraz toho dítěte. Zároveň víme, že na druhé straně máme děti, které jsou silné, uvědomělé, mají dobré instinkty, umí si poradit s každou situací, dokonce někdy, jako tady Pipi Dlouhá Punťocha, mnohem lépe, než my dospěli. A je celá řada třeba nás rodičů, který chceme tím dětem dát svobodu, svobodnou hru, svobodné učení, ale otázka je, jak společnost jako celek jim tuto svobodu umožňujeme. Protože ta realita je taková, že stále na tomto světě je příliš mnoho dětí, které je v ohrožení, je bezdomova, potřebuje vlastně pomoct. Ale také víme, že je tady celá řada mladých, uvědomilých lidí, kteří si stojí za svými názory a kteří věří, že opravdu nikdy nejste moc malí na to, abyste mohli něco změnit. Ale je opravdu otázka, zda tady ta, ať jsou to hnutí Fridays for Future, protesty na univerzitách a tak dále, zda naše společnost jim dává dost prostředí, či takové to formální zastřešení, aby jejich názory opravdu měly nějaký impact, nějaký dopad. Děti mají právo ovlivňovat rozhodnutí o svém městě. Mají právo vyjadřit své názory a účastnit se veškerého sociálního, kulturního, komunitního dění. Garantuje jim to úmluva o právech dítěte, která Českou republikou byla ratifikována v roce 1993. Zároveň dneska máme celou řadu různých strategií, které směřují například k naplnění udržitelných cílů rozvoje. Je tady agenda Habitat, která jednoznačně doporučuje vlastně participativní procesy s nejmladší generací a integrovat jejich vhled, kreativitu, jejich myšlenky do vlastně plánování našeho prostředí. Jaká je realita? Ještě tady zmíním vlastně iniciativu Child Friendly City, která se snaží združovat města, podporovat města, která dávají právě prostor dětem a mladým lidem za cílem, aby se ta města stala přátelská k dětem. A když se podíváme na situaci u nás, tak jaká je ta formální situace, tak třeba na vládní úrovni máme takový zastřešující dokument, dnes již platný několik let, je to politika architektury a stavební kultury, který se zabývá kvalitou vystavěného prostředí. A sice v kapitole 2 se doporučuje vlastně zapojovat participativní procesy do řešení veřejného prostoru, ale o dětech a mládeži tam není ani zmínka. Pouze v tématu 6, kde se bavíme o vzdělávání.
Na úrovni miest a obcí za posledných 10 let vznikla celá řada veľmi dôležitých dokumentov. V Praze vznikol manuál participace, je zde manuál tvorby veřejných prostorov, ale opäť bohužel tá role tých nejmladších detí a mládeže je tam podceňována, či o nich vôbec není zmínka. V České republice je ten proces spíše ze zdola. Je tady spousta zajímavých a kvalitních aktivit, jak z nezisku, tak jednotlivců. A já jsem za to strašně ráda, že těch aktivit je čím dál tím více. Je dobrý vlastně chápat, že, jak říkal Roger Hart, ta míra demokracie společnosti je přímo uměrná míře, s jakou zapojujeme aktivně uživatele do rozhodování, plánování a tak dále. Proč vlastně děti? Tak je dobré si uvědomit, že v reálích České republiky děti a mládež od 0 do 18 let tvoří 1/5 obyvatel. A v pražské situaci to je zhruba 270 000 obyvatel. To je velká početná skupina. Tato skupina jsou opravdu uživatelé našich měst. Denně jdou do školy, ze školy, potkávají se s kamarády, ve veřejném prostoru se socializují. A mají své zkušenosti s městským prostředím opravdu ze zdola. Jsou pěšáci, některé vymoženosti nás dospělých jim nejsou ještě dopřány. Takže opravdu jako pěšáci to město zažívají všemi smysly a přitom jsou konfrontovány s celkem náročným postindustriálním urbaním kontextem našich měst, které jim omezují volný a nezávislý pohyb po městě a dokonce i pobyt, i ta nabídka k pobytu, k trávení volného času je často jednostranně zaměřena na děti a mládež někde za ohrádkou toho hřiště nebo bokem na konci sídliště. Často ten náš veřejný prostor, ten prostor nás všech, včetně třeba i veřejného prostoru interiérového, jako jsme tady, nereaguje na ty potřeby dětí a mládeže. Takže oni rozhodně mají co říct, mají své zkušenosti jako teda obyvatele našich měst. A je důležité vlastně taky pochopit, že oni jsou samozřejmě ty, kteří, jak jsme slyšeli v předchozí prezentaci, mnohem lépe vnímají a chápou potřebu držitelného života a vnímají třeba mnohem lépe i ty dopady současné klimatické krize. A právě oni jsou ty, jako naše budoucnost, na které ty dopady klimatické změny na naši planetu budou mnohem větší, mnohem výraznější. Takže taková jako formální definice ty participace dětí a mládeže v městském plánování zní, že se bavíme o spoluúčasti dětí na tvorbě podkladu, návrhu a rozhodnutí, které budou určovat podobu a charakter území a v něm se odehrávajících aktivit. Když chceme, aby potenciál participace dětí a mládeže opravdu byl naplněn, tak je velmi důležité se vyvarovat takzvanému tokenismu. Takzvané falešné participace. Participace jenom na oko, kde děti slouží třeba jenom jako jakýsi dekorum, aby nakreslili hezké obrázky a aby jsme se vyfotili. A já jsem taky byla svědkem v jedné malé obci, kde se chlubili tím, že děti spolu vytváří podobu hřiště na náměstí. Tak pak jsem zjistila, že vlastně ta participace probíhala tak, že děti pozvali na radnici a na radnici jim dali katalogy už vlastně jako hotových herních prvků a oni si jenom mohli vybrat, který prvek se tam vloží na to náměstí. Takže je velmi důležité přistupovat k participaci s dětmi a mladými lidmi otevřeně, mít férový přístup a brát je vážně. Samozřejmě děti a mládež nejsou odborníci na navrhování, nejsou to architekti, urbanisté, ale rozhodně jsou to odborníci na to, jak chtějí žít a jak chtějí trávit svůj volný čas, jak se třeba chtějí hrát, protože víme, že hra je výrazná, vlastně nejdůležitější položka toho období vyrůstání a dospívání. K
tomu, jak vlastne pristupovať k participácii detí a mládeže a naplňovať jej potenciál, ja projdu jenom pár základných bodov. Rozhodne je to komplexný prístup. Je potřeba na takú participácii vyhradiť zdroje a čas. Dle konkrétního typu problému ta participace může probíhat formou jednorázové procházky s diskuzí, ale také to může být dlouhodobý proces, například při nějakých developerských investic do větších celků čtvrtí, kde ta participace může probíhat půl roku, ale i několik let. Je potřeba, aby participaci vedli odborníci. Nejenom odborníky na práci s mládeží, ale i odborníky z různých interdisciplinárních sfér, od architektů přes sociologové a tak dále, tak dále. Musí být sestavena na míru. Ta participace bude vypadat jinak, když budeme třeba řešit návrh zahrady, školky nebo školy, kde se takové participace účastní třeba ty děti, ale jejich rodiče, možná zaměstnanci ty školy, a úplně jinak, když budeme řešit třeba podobu nového parku nebo ulice, kde je potřeba zapojit i mít zástupce všech různých skupin stávajících uživatelů, ale i těch potenciálních, i těch potenciálně budoucích uživatelů. Metody je třeba také vybírat dle konkrétního zadání. A já bych tady jenom zdůraznil jednu věc. Když se bavíme o zapojování dětí a mládeži, tak se nebavíme o jednom uživateli, takovým tím ideálním dospělým, 35-letým dospělým. Bavíme se o 5 kategorií uživatelů, protože děti, když procházejí vlastně vývojem a rozvojem, procházejí taky tím mentálním a kognitivním vývojem a dokonce vlastně jejich fyzické schopnosti se mění. A třeba předškolní děti mají úplně jiné potřeby, jiné nároky na své prostředí než teenageři. A také zhruba kolem 9. věku například se dochází k tomu, že se začínají lišit ty nároky a potřeby holek a kluku. A to je opravdu vlastně třeba odrážet i na těch přístupech a na těch metodách, které budeme chtít použít v participaci a přizpůsobit je vlastně i ty fázi toho vývoje. Obecně z naší zkušenosti víme, že již od 3 let lze plnohodnotně zapojit nejmladší generaci do různých participačních procesů. Nám se osvědčuje, jako je na tom horním obrázku, s těmi úplně nejmladšími, třeba metoda pískoviště, kde skrze modelové situace přicházíme na to, na ty potřeby a přání. Pak se dají různě používat různé obrázkové pomůcky a tak dále. A ty metody se mění přes různé SWOT analýzy až po opravdu jako formy kulatého stolu, fora a tak dále s mladými dospívajícími. Je strašně důležité vlastně ty účastníky participace zapojit do všech fází. Od ty iniciace až po vlastně tu realizaci. Je důležitá ta zpětná vazba, aby účastníci získali zpětnou vazbu a v neposlední řadě jakási konfirmace toho procesu. Koho by to zajímalo více, já mám s sebou několik kopií takové brožurky, kterou jsme sestavili, je tady k rozebrání, případně je možný se podívat i na ročník konference, který se celý věnoval v oba dva dny participaci dětí a mládeže, případně vyhledat moji disertaci na internetu. A já teďka, a teď možná jenom zmíním pár věcí, že kromě toho přínosu, toho vhledu, jedinečného vhledu, které nejmladší generace umí přinést do toho procesu plánování našeho prostředí, tak je tady i stránka přínosu, které participace má na samotné účastníky a je to samozřejmě vzdělávání, osvěta a i hlavně to vytváření toho vztahu, to jsme si už řekli. Dochází k nárůstu různých kompetencí, větší vnímavosti k různým úhlům pohledu a také k toleranci, k smyslu pro férovost. Začínám vnímat, že jsou různé potřeby různých uživatelů.
neposlední řadě dochází k navazování nových vztahů, k socializaci a také je to vlastně velká zábava. Ta zpětná vazba, která se dostává nám skrze naše projekty od dětí a mládeže, je neuvěřitelná. Oni opravdu se umějí srdcem vložit do těch projektů a opravdu je v závěru to i baví. A za to jsme strašně rádi. Tak a já teďka nakonec představím jenom vlastně pár našich projektů, jak se snažíme zapojovat mladé lidi do rozhodování a do plánování. Na jedné straně jsou to takové typ strategické plány, větší studie, posouzení a navržení třeba těch parametrů pro město přátelské dětem, jak se nějaký město nebo městská část může stát přátelské dětem. Měli jsme to štěstí spolupracovat s Prahou 3 v roce 2014, s Prahou 7, s Prahou 6, v Jihlavě a teď pracujeme v Opavě. Ta spolupráce vždycky vlastně závisla na ochotě ty municipality, což se v určitou dobu dařilo na určitých místech. A vlastně chci říct, že ten proces je opravdu komplexní. Jsou to projekty, které trvají delší čas, protože my musíme projít sběrem velkého počtu dat, informací, ty data analyzujeme a teprve pak vytváříme jakási doporučení a ideálně dochází, jako se třeba daří hodně i ty Praze 7, ty realizace těch doporučení. Zjišťujeme obrovskou spoustu věcí, velmi zjednodušeně, kdo používá veřejný prostor, jak, s kým, co se vám tam líbí, co se vám tam nelíbí, na jaké bariéry, vlastně, jaké bariéry vnímáte, jaké máte přání a potřeby, velmi zjednodušeně, já to přiblížím trošku na projektu s Jihlavou, kde jsme řešili část území, část jedné čtvrti okolo základní školy, byla tam i mateřská škola, Plavčák, stadion a celý tu jednu část radnice rozhodla zkvalitnit, zlepšit ten veřejný prostor pro všechny jejich uživatelé a nám se podařilo vlastně i skrze tu školku, nejenom se dostat k dětem a mladým lidem, ale k jejich rodičům a taky jsme oslovili i vlastně obyvatele okolní, sousedé. A takže to byla taková jako úspěšná ze všech stran spolupráce a jak jsem říkala, nejdřív jsme sbírali strašnou spoustu dat, sledovali jsme kudy, kdo chodí, s kým, jak je věku, na jaké bariéry přichází a tak dále. A děti nám hodně sloužily jako průvodci, jako ty uživatelé toho místa, kterého znají nejlépe. Pak jsme vlastně ty vstupní údaje se snažili rozšířit a získat vlastně opravdu jako velké zapojení odpovědi respondentů kvantitativně. Zaměřili jsme se jak na tu mobilitu, nejenom v tom místě, ale i jak se přichází do ty čtvrtě a taky i na tu nabídku aktivit k trávení volného času. Máme takovou metodiku na ta dotazníková šetření a ty dotazníky jsou opravdu způsobeny těm různým věkovým kategoriím. S nejmladšími je dokonce potřeba je vlastně řešit i přímo. A ty dospělí to zvládnou za 10 minut v rámci třeba počítačové výuky ve škole a tak. A skrze děti se zase dotazníky dostávají k rodičům, takže jsme schopni pokryt v podstatě velký, velký počet respondentů. A tyto data znovu vlastně ověřujeme celou řadou workshopů. Od toho sběru dat přes ty analýzy, přes to doporučení, kde pro nás vlastně získáváme ty důležitá data, jako jaká je vlastně ta kvalita toho fyzického prostředí, na jaké bariéry se tam vlastně přichází a tak dále, a tak dále. Ale snažíme se opravdu vlastně i v té další fázi, kdy projekt už někdo začíná vlastně navrhovat tu jeho finální podobu, zapojit děti a mládež a tady děti z místní školy byly opravdu obrovskou inspirací pro architekty z ateliéru Divo, kteří to prostředí, to okolí té čtvrti navrhovali. A jsem strašně ráda, že pak radnice zorganizovala i takové jako dvě nebo tři proběhly potom veřejné setkání, na které byly pozvány i ty děti. I přesto, že uběhly dva roky covidu, tak vlastně osmáci a devátáci už nebyli na té škole, ale velká většina z nich tam stále byla a pamatovala se vlastně ten náš proces
tak architekti dostali výbornú spätnú vazbu od takových drobností, že proste sa ozval kluk, ktorý říkal, že on chce jezdiť na kole výhradne, do školy výhradne na kolobežce a prichádza ze zadu a tam je cestička, ktorú architekti navrhli ako vydláždiť dlažební kosti a to proste nejde na kolobežce. Takže proste i takové drobné, nebo holky sa stiežovali, že komunitne zahrada, záhony byli navržené v takom výklenku za tou školou, kde mali okienko do jej šaten a že sa im to nelíbí, takže architekti znovu museli promyslieť, jakú folii na to okno dát, aby propúšťal svetlo, ale nebylo vidieť dovnitř. Takže i tá spätná, tá finálna, už máme hotový návrh, je dôležitá tá spätná vazba, aby sa dále mohlo vlastne na ne reagovať. Pak se zabýváme menšími projekty, komunitními, které jsou třeba iniciované opravdu ze zdola, místní komunitou. Tady je projekt v Bubenči, který jsme realizovali v roce 2015-16 a zaměřil se na starší děti z školního věku. A to proto, že přestože je Bubeneč krásná rezidenční čtvrť, je tam vlastně spousta krásných zelených velkolepých prostorů, tak ta nabídka pro děti a mládež je opravdu zaměřena spíše na ty mladší děti, to znamená pískoviště, skluzavka a tak dále. A ty děti starší často narážely na konflikty, protože třeba i to hřiště, kde se združovali po škole, používali jinak, než byla třeba představa rodičů, kteří s malými dětmi nechtěli, aby se opičili a lézli po stromech nebo přeskakovali ploty a tak dále. A hledali to svoje místo a tady donedávna si určitě pamatujete, stala socha Koněva, která to místo bylo osvojené těmi mladými lidmi. To bylo to jejich místo a tam se združovali, ale i přesto v podstatě tam žil, tady nevidím ukazováček, v druhém patře naštvaný soused, který pravidelně na ty děti volal policii. Policajti přišli, odehnali děti, že se prej ničí pomník a oni se vrátili třeba za den, za dva, ale věděli, že tam nejsou přijímány, že nejsou vítány v tom veřejném prostoru. A tak jsme s nimi spolu... Nemusíme. Tak jsme s nimi spolupracovali a snažili jsme se vlastně přijít na to a předat informace i radnici, jak mají vypadat ty realizace, ty investice do veřejného prostoru i s ohledem na tuto věkovou skupinu, která tam byla značně vlastně zanedbaná. A jednoznačně se tam vlastně tato generace dětí shodla na tom, že oni chtějí být v tom centru dění. Tam, kde je život, je srdce toho města, nechtějí být někde na okraji sídliště, kde jim radnice vybudovala skatepark. Oni chtějí být tam, kde se to něco děje, ale holky preferovaly třeba vyvýšené platformy, ze kterých můžou sledovat to dění a mít pohodlný mobiliář, takové jako chillout zóny. Kluci spíše preferovali taky takový chillout mobiliář, který designově oslovuje je samotné, ale aby tam vlastně šlo i provadit nějaké aktivity, třeba triky na skateu a tak dále. Snažili jsme se získat i grant, který by umožnil realizaci, takovou rychlou pop-up realizaci nějakých jejich návrhů. Tady je jeden z vybraných návrhů, jak se jmenoval, měli strašně vtipný název pro tady tu sestavu mobiliáře, která se dala různě segmentus a různě se dala přeměňovat dle toho, co zrovna chtěli dělat a tak dále. Tak tady možná pustit to video. My se snažíme vlastně zapojit děti do toho nejdrobnějšího zásahu, jako je třeba i návrh hry. Můžete, děkuju. A tady Vojta nám vysvětloval, jak se on chce hrát. A to není slyšet akorát. Odsud skočíte sem, rozběhnete, skočíte na tohle, to balancujete, potom se rozběhnete, potom skočíte na tohle a tady spadnete do měkkýho parakotoulem a tady, když se rozběhnete, tak můžete vylézt po téhle stěně až sem nahoru. A tam můžete odpočívat. A vlastně tady na dekoraci jsme vlastně dali ty stromy a pro nás jsou vlastně tyto vhledy strašně důležitý a proto vlastně i s dětmi hodně experimentujeme na takové jako třeba pískoviště, přineseme nějaké volné materiály, sledujeme, co s nimi dělají a i to je jedna z věcí, která nám pomohla třeba navrhnout, my tomu říkáme MPD stavebnice, takovou venkovní velkoformátovou stavebnici, která je v našem spolku volně k zapoučení na nějaké eventy nebo do veřejného prostoru ke hře dětí, je velmi oblíbená.
bez vlastne jejich pomoci by sme nikdy neprišli na to presne, jaká veľkosť, aké tvary, co z toho je možné vyrobiť, je potreba. A úplne na závier, v současnosti sme začali pracovať na veľmi zajímavém projektu, to medzinárodní spolupráce dotované Európskou únii, a výstup toho projektu bude v podstate digitální participační nástroj, aplikace pro mládež, která jim umožní nejenom vlastně poznávat to svoje okolí, získávat spousta zajímavých informací i ve vztahu třeba se současnou potřebou udržitelnosti našich sousedství, tak bude jim umožňovat i tu komunikaci s municipalitou, odeslat svůj názor, buď jako skupina sdílení těch názorů, anebo přímo vlastně nějaká zpětná vazba pro vlastně ty, kteří mají tu moc rozhodnout. A naopak v opačném směru radnice při investici třeba do nového parku může oslovit přímo konkrétní skupinu dětí, aby získala ty informace, jak už teď používáte toto místo, co tam děláte, co vám tam chybí, co byste si přáli a tak dále, tak dále. Takže se snažíme trošku digitalizovat vlastně a umožnit ten proces participace mnohem širším masám. A druhý projekt není Eduscape, není tak participační, spíše vzdělávací o krajině a skrze krajinu, ale snažíme se o aktivizaci dětí a mládeže skrze vlastně takový ten přístup místně zakotveného učení, kde se znovu dozvídají o svém prostředí a vlivu toho svýho neighborhoodu, myhoodu na mnohem větším a globálním měřítku. Tak budu ráda, když budete sledovat třeba stránky a budu moc ráda za zapojení zájemců, protože jak náš spolek, tak vlastně tyto projekty jsou založeny na spolupráci, tak to je taková výzva a tím končím a moc krát děkuji za pozornost. Se zdržet nebo? Se podařilo ztratit mikrofon na tom malém prostoru. Tak přišly na vás některé dotazy. Tak jestli vás, já se je budu snažit interpretovat, z kterého města jsou prosím fotky prezentované na začátku příspěvku? Úplně na začátku, myslím, to byla Kodaň, takové to náměstí. Kodaň, náměstí Izraeli plac, krásné náměstí, do kterého se mimo jiné zapojili děti z místní školy, protože je tam velká místní škola, kromě toho, že tam je důležitý uzel metra, market, spousta administrativy, velký rekreační park, tak to náměstí združuje spoustu funkcí, ale je tam i ta škola, která nemá svůj dvůr. Takže se vlastně ty děti měly možnost vyjádřit k té podobě toho náměstí, které je velmi multifunkční. Tam jsme viděli třeba ten ovál, betonový ovál, jo, děkuju, který teďka slouží takto, ale dvakrát týdně v dopoledních hodinách je to market, je to prostě tržnice, kde koupíte čerství vajíčka a zeleninu. I to hřiště uprostřed je velmi vtipně navržené, že není to bariéra, není to plot, neruší a i spousta tribun na obou konci, jsou tam takový schody betonový, umožňují třeba zaměstnancům z okolní administrativních budov přijít na oběd a koukat aspoň na nějaký zápas zajímavý. Takže je to takové jako slučování různých potřeb. To je ta myšlenka toho sdíleného města, proto byl vybraný ten obrázek. Jo, a ještě... Tak projekty jsou určeny hlavně městským dětem, nebo organizujete také něco pro venkov, venkovské děti? Tam je více přírodního prostředí, ale děti často nevědí, co s ním. Oboje. Protože vlastně i venkovské děti bydly v nějakých sídlech, v nějakém vystavěném prostředí a my se zaměřujeme na to vystavěné prostředí, nebo i na ten landscape, anglicky je to lepší, líp to zní než krajina, protože krajina může být přírodní, ale i urbání, takže oboje, ale jsme z Prahy a musím přiznat, že nemáme tolik příležitosti se dostat vlastně jinam, i když se o to snažíme. A jak můžeme využít participace dětí v práci knihoven?
Tak něco již bylo vlastně řečeno, ale myslím si, že děti a mládež jsou opravdu jedny z velmi důležitých budoucích uživatelů knihoven a na nich knihovny často v celém světě míří. A navrhovat třeba novou knihovnu bez účasti dětí asi není ten správný postup, takže to, tím bych možná začala. Ale i potom v tom spolu vytváření toho, už potom ty služby, protože knihovna není jenom o půjčení knížky, to je jakási služba, veřejná služba, ty děti určitě můžou najít svoji roli. Tak já děkuji mnohokrát. Já děkuji. Zvlášť za to, co jste zmínila v poslední větě. To je stereotyp, který nás všichni trápí, to, že nás vnímají uživatelé stále jako ty domy, kde se půjčují knihy. Ale vidím, že máme ještě jeden dotaz v plénu. A protože ho potřebujeme položit na mikrofon, tak já tam doběhnu. Zatím si rozmýšlejte, jestli ještě někdo z vás nemá nějaký dotaz. Ano, ušetřím. Já děkuju. Já jsem nechtěla komunikovat přes ty technologie. Já se zeptám paní Petrik přímo, jestli někdy při sběru dat, a zajímá mě teda zejména Praha 6, protože tam bydlím a znám prostor kolem kampusu, jste se pokoušeli třeba získat informace od dětských uživatelů knihovny přímo v místě, protože mně se to jako kontaktní místo právě pro tu participaci těch organizací, které se tím zabývají profesně a vlastně tím vzorkem těch uživatelů zdá do jisté míry vlastně úplně geniální. Jestli se pokoušeli se oslovit tu knihovnu, nebo jste zaznamenali, a teď teda nemyslím jenom Prahu 6, ale vůbec pobočky městské knihovny i mimo Prahu, jako ve snaze o nějakou spolupráci právě na tom mapování a prostoru vlastně toho veřejného. A teď si teda dovolím ještě za moji generaci jako říct, že teda mapování prostoru veřejného i pro starší generaci, protože já třeba jako babička mívám problém, třeba vím o tom hřišti, vím o tom prostoru, ale je pro mě už náročné se tam nějak dopravit, protože tam jsou koridory, které prostě městská doprava, to je trošku někdy problém s kočárkem, s malým dítětem. Já se omlouvám za tu širokou otázku, ale fakt by mě zajímalo, jestli čerpáte i z možností spolupráce právě těch vlastně organizací v tom veřejném prostoru. Děkuju. Já děkuji za dotaz. Ano, určitě ano. S knihovnou, s městskou knihovnou v Praze 6 jsme teda nespolupracovali, ale ano, vždycky se snažíme vlastně zapojit ty místní činitelé. Například v ty Praze 7 a Praze 3, kde jsme dělali jako vlastně ty strategie a parametry pro město přátelské dětem pro celou tu městskou část, tak kromě v podstatě všech základních škol do projektu byly zapojeny i mateřské školy, ale také DDMko nebo skauti. Jo? A v Praze 3 ještě i bezbariérové domovy se vybavují. Pak jsme spolupracovali se zahradkáři, což většinou byly rodiny s dětmi. Takže vlastně ty místní aktéry jsou pro nás strašně důležitý a na těch to stojí. Nejenom vlastně pro ten projekt samotný, ale potom hlavně pro tu implementaci. Tak jestli takhle. A já jenom takhle nechám, když tak tady, kdyby někdo měl zájem o brožuru. Já ještě, dokud držíte mikrofon, ještě si ho ponechejte, protože nám tam naskočil ještě jeden dotaz a říkám, že je poslední předtím, než půjdeme všichni na oběd. Jak se vám daří prosazovat zájmy dětí a mladých v opozici k zájmu mocnějších skupin, například motoristů? Hrozně. Jo, ono přesně, prostě jsem tady prostředí vnímajících, stejně smýšlejících lidí a to je něco úplně jiného, než když prostě jste, nevím, na jednání na radnici a tam jsou opravdu pak zastoupeny různé skupiny a musím říct, že je to hodně generační věc a že mě někde až překvapuje, jak vlastně vehementně se zastáváme
motorizované dopravy a argumenty vlastne, kde neviem, každý z nás môže si za necelý 2000 zaplatiť 5 čtverečných metrov verejného prostora pro zaparkovanie svého auta oproti tomu, kolik je lidí proti tomu, aby sa udiala jedna klec na parkovanie koloběžek za veřejné peníze, tak to sú neskuteční prostě borci za tú motorizovanú dopravu. Je to opravdu náročný, únavný, ale prostě, jak padl ten dotaz na začátku, vlastně nějaký dlouhodobý cíl, tak se ho snažíme následovat. A my za to děkujeme. Doufám, že budete příkladem i těm ostatním architektům.